No ahoj, ahoj. Hele, co všechno vlastně s těma rtěnkama umíš? Ukážeš nám něco? No to tohle, ty jako... No tak nám s tím hlavně nerozbij razítko. Co jsem říkal? Jak se teď lidi asi dozví, v kolik se mají koukat? To budu muset celý říct? Ach jo. Get the Look. Ve středu v Mixer Show na Očku.